vítejte v Azerbajdžánu, vítejte v metropoli této země Baku, kde se jela poslední etapa závodu okolo Azerbajdžánu a tradičně na okruhu v hlavním městě. Závěrečná pátá etapa celého závodu se tedy odehrávala v okolí Baku a poté se jezdily okruhy. Pokud jste sledovali naše sestřihy i přímé přenosy z minulých let, tak si jistě pamatujete, že to byl vždy velmi zajímavý závod v ulicích starého města Baku. Opět se závodilo od úvodních kilometrů. Brzy se vytvořila vpředu šestičlenná skupina. No a v ní i jeden z cyklistů slovenského týmu Dukly Banská Bystrica, Luboš Malovec. V minulých dnech to byl Jan Andrej Culik, který se vrhal do úniku, tentokrát dres týmu Dukly Banská Bystrica veze Luboš Malovec s číslem 173, tady ho vidíme. Šestice cyklistů tohoto slovenského týmu doplňuje ještě Marek Čanecký, který jezdí za tým Amplace BMC a je nejlépe postaveným slovenským cyklistou v závodě. No a Luboš Malovec si povyjel ze své skupiny a vyhrál prémii, jednu ze sportérských prémií v dnešní etapě. Další dílčí slovenský úspěch. No a tady vidíme, jak slovenský cyklista pozbuzuje své kolegy, aby to ještě zkusili. S číslem 54 Rémy de Gregorio z týmu Delco Marseille Provence, velmi známý francouzský cyklista. Nepochybně nejznámější z celé této šestice. Byli tam dva Japonci, Uchiha a Suzuki. Také Lotyš Nils Liepens. No a tím posledním byl Rakušan Nils Friedl. No a tady už jsou cyklisté v uličkách starého města v Baku. Ten okruh opravdu je velmi atraktivní a vůbec nesnadný. Jede se částečně i na kostkách a také do kopce. Postupně, ale samozřejmě, cyklisté dojížděli tu šestici vpředu. Peloton zvyšoval tempo a nechtěl dát těm vpředu šanci rozdělit si první až třetí místo.